prvním, kdo správně odpověděl, ale my už máme odstartováno. Tady vidíme Milan Lisser s Petrem Miřáckým. Petr Miřácký momentálně vepředu. Vidíme, jak na rozdělovači měl tam drobné problémy na středech a rozdělovač nedal. Rozdělovač hodně pod sebou. Tento bych vyhraje z Královéhradeckého kraje. Teď už z mého týmu Milan Lisser.